Slyšíte tu skvělou muziku? Kapela B-Side Band křtí nové CD a první koncert jejich turné začíná právě zde v Dolních Bojanovicích. B-Side Band je jedním z nejvýraznějších hudebních těles na české scéně. Už od svého vzniku v roce 2006 se prosadila nejen u nás, ale i v zahraničí. Jejich spolupráce s nejrůznějšími mezinárodními hvězdami a držiteli Grammy dokazují, že B-Side Band patří mezi špičku svého žánru. Co pomohlo tomu, aby první koncert jejich turné a křesnového alba proběhl právě v Dolních Bojanovicích? To se sešlo hodně věcí dohromady. Výraznou měrou pomohlo to, že kapelník pan Josef Buchta má tady velmi přátelské vztahy, jak z pozice dechové hudby, kdy hrál v Bojanech a kamarádí se s panem ředitelem základní umělecké školy Staňou Westerkou, který je jedním z pořadatelů tady tohoto festivalu. Takže pokud, když přišla tahle nabídka, že je možnost mít první koncert B-Side Bandu tady u nás, tak jsme samozřejmě neváhali. Muzikanti pochází z okolí, nepřímo z Dolních Bojanovic, ale líbí se mi, že mají k tomu kraji takový vztah, že se podařilo ten koncert první dostat sem. Vy vlastně spolupracujete jakožto organizátor tady tohoto koncertu, takže když je můžete popsat hudebníky vlastně, tak jak na vás působí? Je to taková správná parta chlapů, je s nima perfektní komunikace, nejsou to takové ty stars, které můžeme znát a se kterýma jsem taky i pracoval, ale je to opravdu perfektní parta kamarádů, která došla udělat show, na tom pódiu to jde vidět a myslím si, že diváci si to užívají. Diváci byli také několikrát během koncertu hlasově zapojeni a ze sálu se stal jeden velký sbor. Odkud jste mezi hlavy? Jak jste se dozvěděli o koncertu? No, kamarád nám o tom řekl. Jak si to tady užíváte v Dolní Bojanovici? Moc si to užíváme. Vidíme, že máte i doping, takže máte, doufám, dolnobojanovské vína. Určitě, kupovali jsme si je tady ve vinotéce. Srdce vám líbí? Moc se nám líbí. Máte rádi B-Side Band? Máme rádi. Chodíte na jejich koncerty? No já jsem poprvý na ní. Takže jim posloucháte? Posloucháme. Líbí se nám moc, proto jsme za nima jeli takovou dálku. Když se vydalo vlastně tady ten koncert, že bude v Dolní Bojanovici, jaký byl zájem? Ze začátku to bylo takové rozporuplné, připadalo mi, že lidi moc nechápali, že opravdu tady je právě B-Side Band, tak se to rozkřiklo, tak ten zájem byl veliký a ten koncert byl vyprodaný poměrně rychle. Znamená to pro nás hodně, je to určitá prestiž, že první album takové kapely a první koncert jejich turné je právě u nás. Je to pro nás obrovská čest a máme z toho radost. Podpořila obec nějakým způsobem tady ten koncert? Podpořila ho tak, aby jsme mohli vstupné udržet na nějaké rozumné výši. Ty koncerty z toho turné se vyprodávají za vyšší částky. My jsme je uspůsobili tak, že ten koncert je částečně dotovaný, tak aby si ho mohlo dovolit co nejvyšší množství lidí. A pak píchám vlastní klik a malkám ze všech těchto sil, které jsem sám si způsobil, na parách posídáme spolu na zdraví. V průběhu koncertu proběhl také slavnostní křest nového alba Tam a zpět. V závěru koncertu jsme si vzali na slovíčko kapelníka pana Josefa Buchtu, který pochází ze sousedních Mutěnic. Jaký styl hudby B-Side Band hraje? My se nebráníme žádným stylům, my jsme začali mši Jaromíra Hniličky, to je absolutní jazz, že? Udělali jsme swingové album, já nevím, s Jarkem Nohavicou, s Vlastou Redlem, s Evou Farnou, prostě se spousty zpěvákama a zase jsme udělali swing. Teď vlastně ta naše nová etapa jsou to naše autorské věci, vlastně všechny a já vždycky říkám všude ve všech rozhovorech, že je to pop jazz, i dokonce nádech folku, jsou tam funky, je to takový prostě, jako B-Side Band byl vždycky, my se nebráníme a neuzabíráme nějakým stylům, ale jsme prostě takový otevření a myslím, baví nás to, je to takový pestřejší, než se úzkoprofilově hrnout v nějakém jednom stylu. Takže kdybychom to mohli nějak zhrnout, čím je vaše kapela unikátní a výjimečná? No, protože je nejlepší.
Ne, prostě ta kapela, jako já jsem na ní hrdý, samozřejmě unikátní je tím, že fungujeme jako kapela a ne jako kdo má čas. To znamená, to byl vždycky rozdíl v těch big bandech, že spousta big bandů, který v 80. letech měli nějakou svoji slávu a v 90. letech začali skomírat, tak to už bylo, že ve čtvrtek tam hrál František, v pátek tam hrál Pepík a v neděli tam hrál třeba Lukášek. To nikdy nemůže jako působit kompaktně i ten zvuk, protože ty lidi jsou rádi, že vůbec jako tam zahrajou to, co tam mají z nějakých not, než aby vnímali tu muziku, uvolnili se a fungoval to jako jednolitý celek. V tom si myslím, že oproti ostatním jsme zásadně výjimeční. Je to pro vás důstojný začátek vašeho turné, že se hrálo zrovna v Dolní Bojanovici? Je to úplně skvělé. Já můžu říct, kdybychom hráli totiž úplně někde jinde, tak nebudu mít možná takový nervy jako tady, protože já jsem od rána chodím už v Brně, to je sevřený břicho, říkám, tady bude normální trestní hudební komise, protože v Bojanovicích hraje každý. Já jsem tady hrál 10 let s Bojanama, že jo? Takže mám tady spoustu přátel, muzikantů. Ta zodpovědnost jet sem pro mě osobně byla daleko větší, než kdybych fakt hrál třeba zrovna v té Praze. A taky tady přes kopec vlastně pocházím z Mutěnic, že jo? Takže jsem přijel spousta mých kamarádů. Proč by si lidi měli koupit vaše nové CD? Zásadně. Vaše nové CD si, nejenom naše, lidi by měli podporovat celkově jakoukoliv kapelu, kterou mají, řekněme, rádi. To je úplně jedno, jaká to je kapela. Je to v zásadě, proč by měli kupovat desky, je ta podpora. Nechat si je podepsat a třeba založit do knihovny a cítit se jakoby tím fanouškem a vždycky si říct, toto je kapela, kterou mám rád, když tu desku tam uvidím, tak si člověk vzpomene na to, co zažil s tou kapelou.